jestli tě tam budou hejtit, bude tě to stát, my na ně nalítneme a zbijeme. Já to si pamatuju, jak jsme tam seděli. Ale já jsem viděl ten podcast s Tomíkem a řekl jsem si, ty vole, když to zvládl Tomík, tak to musím zvládnout i já. Teď tenhle měsíc snad pade. Si všechno hodím na ruletu. O tom už jsem taky párkrát přemýšlel. Fakt. Zrovna předevčírem nebo včera jsem měl takový nutkání, že jsem měl jako nějakých extra 100 000 na účtě. Tady vím, že mám někde komentář i od Johna Mariánka. Jestli to tam. Vítej u dalšího dílu Hustlecastu. Já jsem Tom. Já jsem Tomík. A nastala taková zajímavá věc. Hrozně moc lidí nevěří, že Tomík vydělává ranec na svůj věk. A já to chápu, protože Tomík je mladý a já, kdybych nevydělával nic, tak pravděpodobně budu taky závistivý a pravděpodobně taky nebudu věřit, že v mladém věku se dá dosáhnout takových úspěchů. A já bych dneska rád vlastně si popovídal s Tomíkem o té jeho cestě, jak se posunul vlastně z pozice, kdy byl 13-14 letý kluk, který vlastně měl nějaký sen něco dělat, ale neměl úplně tu příležitost, nebo ještě neznal ty příležitosti, do jeho aktuální pozice, kdy je mu teď relativně čerstvě 15, vydělal už víc jak 100 000 online a neustále se ta křivka zrychluje a celkově jakoby se rozvojově posunul hodně daleko za mě za dlouhou dobu. A rád bych odhalil trošku, jaký klienty získal, jak je všechny získal. A tohle může perfektně sloužit jako inspirace pro vás, pokud jste mladý a myslíte si, že nemáte příležitosti, ale nebo i pokud jste třeba 30letý a myslíte si, že nemáte ty příležitosti, protože ten koncept, který vlastně Tomík aplikoval, tak funguje nezávisle na věku. A zrovna k nám do komunity Hustler Society se připojilo už několik lidí, kterým je 30+. A já nevím, jestli jsem ti to říkal, asi ne, ale oni mě řekli, hele, já jsem viděl ten podcast s Tomíkem a řekl jsem si, ty vole, když to zvládl Tomík, tak to musím zvládnout i já. A vlastně hodně lidí, jakoby těch starších, se tím inspiruje, tím, že ty jsi tak mladý a zvládl jsi to. Nechci říkat, že jsi to zvládl, protože jsi to ještě nezvládl. Zvládl si začít, zvládl si to rozjet, ale ještě jsi hodně daleko, že od nějakého endgameu. Stejně tak i já. A tak bych si rád pobavil o tom celém. Mě by zajímalo, jak jsi na tom byl, když si vlastně, ještě než jsi začal jakoby dělat online, tak ty si vlastně furt něco rozvíjel, asi furt si jako přemýšlel nad tím, co dělat, tak o tom jsme se už bavili v minulosti. Ale vlastně věřil si nebo přemýšlel si nad nějakým online biznesem? Hele, já to možná zase vezmu úplně od začátku. Z těch prvotních. Tady to už bude možná takový línější podcast. Pro kontext, tady je 12:30 ráno, natáčíme teď 4. epizodu v řadě, protože haslit se musí. Já úplně jako nevím, kdy jsem poprvé jako objevil, že něco, ale vím, že třeba co jsem dostal jako můj druhý telefon, to mohlo být třeba v 10 letech, tak já v tu dobu už jsem, jako já jsem někdy od rodičů jako dostával jsem nějaký kapesně, vždycky to bylo tak jako na sladký, víš co, bych si něco koupil ve škole, ale neměl jsem nikdy, jako že bych si řekl prostě o nový telefon a to muselo být fakt jako výjimečnost, většinou jsem se jako šetřil dost peníze a já jsem třeba v 10, v 11, tak přišel najednou můj kamarád prostě z vedlejší vesnice, říká, že moje sestra si včera založila TikTok a v tu dobu to tak ještě jako známý asi nebylo, jako už se to dostalo, spíš byl takový ten trend všech těch tanečků a všeho a on říká, no já jsem si prostě 5 dní zpátky založil TikTok a dávám tam, že pokud dáš like, tak že pokud scrollneš, tak tvůj počítač bude popelnice. A že když dáš like, tak to bude vypadat tak, že když dáš all, tak budeš mít NASA počítač. A že získal 2000 followerů prostě za 5 dní. A říkám, to chci taky, jako pozornost, všechno. Tak jsem tam vydával, to bylo trend.
Nevím, co jsem tam dával. A úplně jako víš co, taky to, že jsem se snažil na něco vymyslet už v té době. A A zajímala tě jenom ta pozornost, nebo si myslela, že jo, třeba s tím ne, můžeš něco i jako vydělat už v tu ne, dobu? vůbec. Já jsem v tu dobu chtěl předehnat toho kamaráda Yes. a mně se to nedařilo. On mě pak nějak jako nazdílel. A nemyslím si ani, že to bylo skrze něj, protože to nazdílení nemělo moc views, ale prostě vydal jsem videa a prostě video mi hitlo nejdřív 16 000 hlédnutí, pak 80 000 hlédnutí a ten účet doteď existuje, nejsou na něm videa, má tuším 7 000 followerů. Toho kamaráda jsem by the way předehnal za třeba další 2-3 dny a on potom začal točit videa, že mi neměli dávat tolik followerů, že on je teď za mnou. A to bylo asi taky jako poprvé, co jsem se do toho koukal, ale to jsem vůbec neměl jako přehled. Já jsem pak jako koukal jsem dost i jako na youtubery a mě celkově od malička jako to zajímalo, tak asi jakože pořád jsem to viděl asi i u táty, protože táta jako nepodniká, ale vždycky dělal tak jakože někoho řídil, prostě měl nějakou prostě část v té firmě, o kterou se staral, vždycky jsem to tak nějak jako viděl a potom tak jsem prostě na YouTube mi přišlo hrozně cool, jak youtubeři a samozřejmě jak to všechno vypadá hrozně lehký. A streameři, tak jsem prostě ve 12 letech jsem se podle, nevím jak se jmenuje, naučil jsem se nastavit prostě OBS úplně profesionálně a spustil jsem streamoval jsem Fortnite a CSko a to taky spoustu lidí neví, ani jako mých bližších, ale spustil jsem první stream, vždycky si pamatuju, že jsem zalez do poké a moje rodiče někam jeli třeba na půlku dne, tak jsem si řekl, že to spustím, protože jsem se hrozně styděl, že mi třeba někdo přijde do poké. Ani tenkrát někam odjeli všichni, tak jsem to spustil, streamoval jsem 4 hodiny, přišlo za celou dobu třeba 20 lidí a jsem z toho měl takovou radost. A pak jsem to vypromoval na TikToku, to objevil tenkrát spolužák, co se mi za to vysmál. A potom tak jsem jako s tím dost rychle přestal, protože mi to nějak moc nedávalo smysl. Já jsem v tu dobu dost hrál hry. Potom tak jsem s bráchou se rozhodl, protože jsme prostě jako měli nějaký počítač, ale ne moc dobrý, jsme se rozhodli, že si našetříme přes prázdniny na počítač, takže u táty, tak nám řekl, že dostaneme 100 na hodinu a každý den jsme pomáhali prostě něco jako na baráku a co bylo okolo toho, že každý den prostě na pár hodin. A mysleli jsme si, že počítač prostě, to už není, to je pár prostě třeba 3 roky zpátky, že počítač prostě, že si na něj vyděláme, tak jsme zjistili, že počítač jsme neměli, třeba z půlky jsme si na něj vydělali, ale nějak jsme to potom jako tak jsme si koupili počítač, to už byl jako dobrý, mám ho doteď. Teď spíš brácha má to RTX 360 a na tom jsem vlastně i začal jako. A já jsem potom, to bylo minulý rok, když mě bylo 14, čerstvě 14, tak jsem tak jako jezdil po TikToku. Já jsem jako věděl, že se dá vydělávat nějak jako z domova. A protože jsem chodil už jako na programování, zkoušel jsem programovat, to taky moc lidí neví, ale já jsem byl takovej u toho, že psát jako potom, my jsme psali projekty, kde to mělo max třeba 100, pár stovek, nižší 100 řádků a potom jako ta představa, že tam budu sedět prostě 6 hodin někde a budu kódovat jako prostě 10 000 řádků, to úplně ne. Ale už jsem jako měl takovou tu představu, že něco může být.
A potom já jsem si začal všímat těch tvých videí, dokonce jsem někde nedávno dohledal, jak jsem ti psal na Instagram první zprávu, bylo to ohledně toho, jak si točil, že takhle můžeš vydělat na YouTube. Aha, A jedno z mých pamatuju prvních si, že videí, tam bylo, jak flákl ten borec z toho, jak se to řešilo, jak mu dal tu facku. Nevím, co to Jo, bylo. Will Smith, Jo, jak jo, přišel jo. na to pódium a dal tam facku, tak to A jsem měl v bylo tom to videu tam. jako, Jo, myslím jako si, že jo, B-roll. jako B-roll, to si pamatuju. Já jsem ti podle toho napsal, to mi přišlo zajímavý. Aha. A já jsem vlastně tam začal jako YouTube automatizovaný kanál, kde jsem ti každý den pilně psal, že už jsem vydal video a tohle. Po týdnu jsem si stěžoval, že to nemá žádný views. A jak jsem reagoval? Když jsem je vždycky odepsal třeba po týdnu, já jsem každý den po škole přišel, koukal a nebyla tam zpráva a to. A pak jsme vždycky odepsali, jo, musíš prostě ještě makat dál, prostě jednou to vyjde. No, to se dosáhl 100 odběratelů a účet mi zablokovali. Ale k tomuhle bych rád řekl, já jsem totiž, že vydělal hromadu peněz na YouTube a točil jsem okolo toho ty TikTok videa. A to už je fakt dávno dozadu, to je právě ty 2 roky dozadu zhruba. Možná díl, kousek. A někteří lidi, co se chytli tehdy, tak z toho drží doteď. A je ne jenom jeden člověk, ale třeba 4-5 lidí, na který to tehdy mělo takový vliv, že teď mají kanály, co mají víc jak 100 000 odběratelů. Že jako nějaký trapný TikToky, co jsem tehdy dělal, tak a nic jsem okolo toho neprodával, žádný extra vzdělání, nic prostě. A ty lidi fakt reálně vybudovali 100 000 kanály a doteď mi píšou do DMs, přesně jak jsi mi ty psal denně, tak oni mi píšou doteď prostě jednou za měsíc, že hele, koukej, prostě mám tady milion nových shlídnutí, jako nový úspěch a to. Takže se mi zdá hrozně hustý, že prostě taková píčinka vlastně pro mě to byla. Jo. A mělo to takový zásah na některý lidi. No a potom vlastně, tak já jsem tady to jako zkoušela a tady už jsem jako věděl, to už jsem dělal za cílem toho, že budu mít ty čísla, pak se to dá jako zmonetizovat skrz prostě ty produkty, affiliate linky. Pamatuju si, že jsem si framoval to video, aby jsem našel ten tvůj YouTube kanál, protože ty jsi to tam jako scrollnul, tak podle toho videa, tak jsem jako koukal, jak jsi to dělal a ten edit jsem se, to DaVinci jsem se učil od toho Onden, nevím, úplně takový ten basic, když přijdeš, dáš tutoriál DaVinci Resolve, tak ti tam vyskočí ten týpek, to jsem se učil a to už byly jako skilly, kde to začalo, kdy jsem jako zatím viděl už cíl nějakých těch peněz a to je hrozně hezký, když se tak vzpomenu, ani to není tak dávno. No a potom tak jsem vlastně tak nějak jako editoval, pak mi smazali ten YouTube kanál, což jako jsem asi nebral jako tragédii. A pamatuju si, že jsem to s tebou nějak pak řešil, pak jsem si založil druhej a to taky nějak moc nejelo. A ty jsi mi tam pořád vyskakoval nový videa, to už si dělal, jak jsi měl prostě naproti sobě kameru, mákal si tam rukama, high play týpek, prostě fyzi, jak blázen. A už si tam dával jako ty rady, jak prostě i ohledně SMMA. A já jsem ti poslal short form, prostě stáhl jsem nějakou tvoji přednášku a poslal jsem ti vlastně short form video zeditovaný. Podle mě, já jsem na něj nedávno koukal a podle mě je skvělý, jako na takový první video, tak je to prostě jako propracovanější video. Já jsem předtím dělal ty TikToky, dokonce si pamatuju, že jsem ručně editoval prostě na Johna Mariánka, život se odvíjí od toho, jak se zakáže, když se ti nechce. A ty titulky byly prostě, přesahovaly ještě tu lajnu toho, to bylo úplně hrozně. A tady to si myslím, že už bylo jako povedený, jsem ti to poslal, jsme odkázal na Telegram a jako to vím, že se ti už líbilo, tak jsem ti takhle každý den kvůli tvojí pozornosti posílal prostě to, jo. A to už jsem se jako učil, to mě bavilo a myslím si, že jako to byly fakt skvělý reely.
A ty jsi mi to vždycky ohodnotil a pak si mi napsal, že pro mě prostě máš práci, že tady máš Clips kanál. To už jsme tady taky říkali, Yes. že ať se nacením. Tak jsem si řekl 25K. To byla práce, za kterou ty si platila asi 3, takže si to pamatuju. Čau, boss. Hele, ta cena je fakt přepal. A já jsem takhle seděl, jsem chtěl dělat ještě s kamarádem. Jsme takhle seděli na Discordu. Ty vole, Tom poslal 3minutovou hlasovku, takhle se to klepalo, jsem to pustil a úplně napětý. Ta cena je přepal. A naše ksichty. No, dávám tak 3. My jsme se sotva rozbrečili. A no, ale stejně jako, že do toho povím, víš co, první peníze, ale to už bylo nějaké, jako v tu dobu už si promoval HSK, že bude 9.9. A já jsem ti každý den psal, že hej, už prostě máš pro mě tu práci. Ty, no, teď mám prostě hrozně moc práce s těma přípravama, potom to uděláme. Takže se to nějak jako odkládalo. A pak přišla ta komunita a já jsem se tak jako, já jsem měl pořád, že to nekoupím, že prostě jako bude to, ty už si říkal, že to bude jako za 1000, říkám měsíčně, to jako ty peníze jsem asi měl, ale neměl jsem úplně, že bych jako to jako litr rozhazoval. hlavně v tom věku je fakt jako hodně, že jo. Ale napsal jsem ti to jednou, že hele, asi koupím to 9.9. Tam bylo nejvíc, že nikdo nevěděl, o čem to bude. Nikdo. A prostě všichni byli ready prostě ti tam naklikat ty kreditky. To je pravda. A to si pamatuju, to už jsem taky někdy říkal, že příběh, že prostě jsme měli po nějaký akci a můj táta, tak on prostě sekal křovinořezem, tam prostě pracoval vedle baráku nějakou trávu vysokou a bylo ten lounge, nevím, kdy byl, prostě jestli byl v 5 hodin nebo tak něco. V 5 hodin byl pre-lounge, myslím, jo, to a v 6 jsem měl, no. Jako a bylo třeba 3/4 a ty už si psal, to posledních prostě 20 míst a já jsem běžel za táto. On, počkej, já to za chvíli budu mít. Říkám, tati, prosím, tak tam přišel, tak už to, protože jsem musel přes jeho kreditku, tak to tam naklikal a říká, ty peníze po tobě teď nechci, vrátíš mi to, až budeš jako vydělávat, ne? Což bylo pěkný a nějak jsme mu to pak jako dali. Mě by zajímalo reálně, jakoby toho 9.9. Já vím, že, jak říkáš, já jsem vlastně tvořil třeba rok obsah a všichni ode mě furt chtěli něco kupovat, ale já jsem jim neměl co prodat. A potom jsem rozjížděl tu komunitu a fakt jako nikdo nevěděl nic prostě, nikomu jsem nic neřekl. Že to se mi fakt dařilo jako tajit celý. Nikdo nevěděl, jak se to bude jmenovat. Nikdo nevěděl nic prostě. Mě by hrozně zajímalo jako vidět nějaký záběry na ty dny těch lidí, co to kupovali, protože já si pamatuju, že fakt někteří lidi byli extrémně hypnutí. A hlavně nám, že jo, za ten launch spadly prostě 4krát ty webové stránky, protože tam prostě bylo moc lidí a nebyli jsme zkušení, takže jsme tam prostě měli chyby a tak dále. A prostě tam byli třeba lidi, co to zkoušeli 2 hodiny v kuse nakoupit. Zadávali tam prostě třeba 30krát tu kartu a nemohli si to koupit, protože ten web prostě nefungoval. Prostě byli ready jak nikdo a i tak to nezískali. No, to mě to fungovalo. To já jsem tohle neměl a viděl jsem, jak to tam všichni psali. Mně to nejde. A pak si pamatuju, jak v těch TikTok videích prostě na Instagramu ti v těch komentářích nadála, že si to hrozně chtěli koupit, že si od nich mohl mít peníze, ale že si uvolnil jenom tolik a tolik míst, že si máš a tohle, to si pamatuju. Ale... Jo, někteří byli agresivní, no. Ale fun fact, třeba my jsme vlastně spouštěli 9.9. za tu vlastně původní cenu 570 korun. Ty jsi to koupil a máš tu cenu zafixovanou na celý život. Jako, jo, to nebyla právě 1000. No to je jedno. Bylo 570. No. Ale potom jsem launchoval znovu asi 2 týdny na to, nebo měsíc na to, protože samozřejmě jistě, že jsem toho chtěl prodat co nejvíc, že jo. A ten druhý launch byl úspěšnější než ten první. Že třeba, když se podívám na teď data, tak se udrželo víc předplatitelů z toho druhého launche do teď, což už je přes rok, což jako najdi lidi, co ti budou rok platit prostě za členství.
No, ale jako bylo to hustý, no. Na to mám hrozně krásné vzpomínky. A mám dokonce natočenou celou hodinu sebe, jak sedím u počítače a launchuju to a řeším ten web a tak. Že jsem si řekl, že se na to někdy rád podívám jakoby zpětně, jak prostě tam stresuju toho počítače a to, ale je to celkem nudný, reálně tam jenom sedím a jsem na hovoru s webařem a směju se mu, že to poslal. A říkám, no, tak to je v píči, co s tím uděláme. OK, no, takže jsi potom koupil. Takže jsem se tam připojil. A já jsem jako tušil, že to bude ohledně to, ale nějak jsem jako nevěděl, tak jsem hned prostě, já jsem ten obsah měl prostě skonzumovaný za týden, možná ani ne úplně všechno jsem byl ready, že jsem zahájil prostě Instagram Outreach. V tu dobu to bylo jako extrém, že tam si napsal fakt 20 zpráv a jako měl si z toho hovor. Jo. To bylo jako insane. A pamatuju si, že mi napsal první borec na hovor. A to bylo hrozně hustý. Já jsem šel ze školy, čekal jsem prostě na mamku, jsem si sedl na lavičku. A teď jsem ti takhle nahrával tu hlasovku, že Tome, já budu mít prostě první hovor do One Man, One Mentora. Yeah. A že budu mít první hovor a že mě je prostě 14, že se stresuju, že mě úplně zdysí a všechno. A jak jsi mi to vysvětlil, jsem si prostě udělal totální research boardce, prostě všechno, největší příprava. Připojil jsem se na ten hovor, takhle jsem se klepal prostě úplně solidně. Připojí se borec, kámo, úplně největší, jako načel tam seděl a no tak co prostě pro mě máš. A on už byl jako, to byl ten, kterýmu jsem i prodal hned. To bylo podle mě hrozný jako štěstí a podle mě to udělal jenom ze slitování. Ale no, ten týpek, jsem mu to odprezentoval on, jakože no, když už jste byl prostě takhle odvážný, my vás chceme prostě podpořit, že aspoň něco jako vymyslet, ale on mi už řekl, že jako tam mají týpka, i mi ukázal videa, který jako vypadaly profi, byly prostě pěkně zeditovaný titulky, všechno. A potom tak to bylo to, jak můj táta právě prostě ve vedlejší vesnici chtěli odprezentovat pozemky. A já jsem řekl tátovi, že teď jsem volal s tímhle, že prostě dělají profi prezentaci nemovitostí, tak jsem jim to dohodil a to stálo tenkrát, nevím, třeba 25 000. Říkám tenkrát, no to není zas tak dávno. Tenkrát rok dozadu. No, stálo 25 000 asi, tak jim to natočil, že ten starosta z toho byl hrozně mrzutý, že takový peníze musí platit prostě. A on mi potom volá a říká, Tome, jako my dáváme, ne, on volá mýmu tátovi, že dáváme jako u tady toho doporučení asi 25%, že chtěli bychom vašemu synovi prostě to dát, je to možný. A táta říkal, že ten starosta z toho jako nebyl úplně to. Tak podle mě, já nevím, jako co jim říkal, podle mě se domluvili, že jako mi dají nějaký ty videa, tak jsme si volali s borcem, tak mi dal nějakou přednášku, vysvětlil mi to titulky, já jsem je psal ručně. Jsem taky dělal těch videí. Video tehdy. prostě trvalo 3 hodiny a já jsem za něj měl 450 korun, což si myslím, že už bylo jako v pohodě, jakože za ten čas nevím. Jako... Tak víš co, stále je to víc jak 100 korun na hodinu. Online pod 15 let. Jako. A peníze, ještě to bylo takový, že borec, no a chceš peníze předem nebo to? No to je jedno, to potom. Jako. Tak jsme s tím kamarádem stříhali, on se mu vždycky porouchal CapCut, takže jsme si to museli nazdílet, tak on udělal jednu část a druhou a prostě jsme to odevzdali. No chyb tam bylo jak prase, jak pravopisných, tak všechno. Ale borec byl hrozně hodnej a jako zaplatil nám ještě přes ChatGPTčko, jsme mu dělali nějaký videonápady. Já jsem chtěl, aby na té faktuře bylo 6 000, takže jsem po 40 korunách mu dal videonápad. Udělal jsem asi 15, aby to překročilo tu hranici.
A pak jsme dělali fakturu, to už táta vlastně měl jako rozšířenou živnost. A tak jsme to poslali a první peníze přišly, to mám někde na Snapchatu, já teď nemám, ale budu to tam mít na tom účtě uložený, ještě to video, jak jsem si natáčel, že první klient prostě mi zaplatil, jsem to posílal do komunity a 6040 korun to bylo. Slušný, já ten screenshot taky někde mám uložený. Jo, já vím, on je tuším někde i na webu. A to jsme si dělali jako s tím kamarádem, ale mně to bylo jedno, jako ty peníze, oni nebyly jako taková raketa, spíš, že se to vrátilo prostě. A jako mnohonásobně, víš co, jako několikanásobně. A vlastně bylo to, v září se to spouštělo a to bylo někdy v listopadu jsem ho jako našel a tuším, že 5. 6. prosince nějak, že platil tu fakturu nějak takhle začátkem prosince, takže to byly vlastně první peníze prostě online, co 3-4 měsíce od začátku té tvé cesty. No a to bylo jako prostě raketa s tím, že týpek už nám pak nic nedal. Ale jako my jsme ani na to nějak necílili, prostě měli jsme první peníze a to. Ten kamarád se na to pak nějak jako vykašlal, ani nevím proč. A já jsem pak byly Vánoce a já jsem po Vánocích, tak se k nám připojil ten Dan Duranzi. On to určitě sleduje, tak tě zdravíme. A říkal, že jako hledá editory, že prostě má pro nás obrovský peníze a všechno. A on tu dobu dělal pro ten podcast docela velký. A byl tam týpek, streamer, kterýho já jsem sledoval, takže jsem měl ještě z toho Hero prostě třeba 3 hodiny. Yes. 3 hodiny toho obsahu, tak jsem to stříhal. Měl jsem z toho radost, měl jsem za Reelsko 10 €, ale trvalo to hrozně rychle a pamatuju si, že to prostě tam bylo podle mě hrozně jako chyb a všeho, co jsem tam udělal, ale neopravoval jsem ani jedno a já jsem každý den jsem prostě vstal a udělal 10 reelsek za ten den prostě, to je jako. A to mi to trvalo třeba jako půl hodiny, hodinu, fakt jsem u toho strávil. Pamatuju si, že to mám taky video, že prostě byla třeba 12:30 ráno a já jsem dokončil to video úplně zničenej. A jako. Pustí, že ti to rodiče jako vůbec, že to prošlo doma. No, to ani neví podle mě. Jsem vždycky řekl tátovi další den, že tati, já jsem do zničení pracoval úplně s jakou pyšností. A to mi poslal prostě na začátku prostě roku. Tak já jsem měl na leden, že nějak prostě, že 10 nějak, že vydělat a vydělal jsem prostě. To mi hned poslal asi 9,5, protože byly nějaký jiný kurzy na eura. A to byly prostě nejlehčí peníze, protože já v tu dobu tak jsem neměl nic jiného na starosti. Byly prostě vánoční prázdniny, já jsem si k tomu sedl. Byl jsem vždycky na HS-ku, jsem to tam měl otevřený. Volali jsme ještě s Davidem Linhartem, vždycky jsme tam seděli. S tím jsem si psal teďko. A seděli jsme tam vždycky, já jsem stříhal a oni si ze mě dělali srandu. No tak Tomíku, dneska jenom 6 videí, to je jako nic moc. A to jsem odezdal, to byly fakt jako pěkný peníze a Danovi jako celkově děkuju asi za tu příležitost. No a on pak nějak jako jsem netvořil, protože neměli díly, oni se pak nějak jako pohádali úplně v tom podcastu, že to přestalo. A pak vlastně můj klient, kterýho mám až doteď, vlastně ten designér, tak to mi našel Outreacher, který se tuším 4 dny předtím, než mi klient zaplatil, poslal první peníze jako tenhle, tak prostě řekl, že končí, takže se ani nenechal vyplatit. A všechny si, prostě všude si mě zablokoval. A to jsem 2800 bylo první, jakože za 4 reelska. A to si pamatuju, že no tak uděláme prostě 3 zkušební videa zdarma. A to a já.
No to ale jako nevím, já vám nabízím jenom, tak pojďme udělat kompromis, 2 prostě. A on, no tady posílám materiál, mi poslal 15 giga na úschovnu, prostě půlminutový video, on se tam musel potit kameramana, prostě ten stol byl úplně mrzutej a pořád tam prostě podle toho scénáře to četla, bylo to vymyšlené od něj. Já jsem to video editoval třeba, to bylo prostě půlminutový video, třeba 6 hodin, 8 hodin. Prostě každou tu sekundu jsem vzal, aby se tam něco dělo, vymýšlel jsem, hledal jsem. To bylo úplně, že jenom za tu cenu, aby mi potom borec řekl, že to je úplně extrém, takový jsem to nečekal ani, že ve snu, ne úplně, tak jsem měl jako radost. A potom jsem udělal ještě druhý, to si pamatuju, že natočil v nějakém kanclu, vypadalo to úplně otřesně, ale to bylo kvůli tomu, že u toho prvního tak si dělal scénář sám. Jo. A já jsem mu řekl, on si stěžoval, že to nemělo jako views, že neví, tak jsem mu řekl, že vytvořím na ten další já. A to video bylo docela zajímavé, takže mělo views, takže mi jako s tím uvěřil. A potom jsme nějak začali, ale bylo to dost jako nepravidelně a vlastně až tak jako 2-3 měsíce zpátky jsme se dostali vůbec k tomu, že jsme najeli na nějaký jako pravidelný režim, tak to byl taky jako klient. Plus já celkově, tak já jsem neměl ani moc jako těch videohovorů. Jako prostě, že jich nebylo jako extrémně vysoký desítky, spíš jako nižší desítky. Jo. Možná třeba jako okolo 20, možná ani ne, jakože toho moc nebylo. A pak jsem jako outreachoval dost, zkusil jsem si i cold cally, občas něco jako jednorázovka. Pak jsem zase k tomu Danovi šel, tam jsem pro Schreiera a pro Jacoba FX stříhal. To byly peníze, které mu platili nějak míň, takže já jsem měl asi 6 nebo 7 euro za video a to bylo asi poprvé nebo podruhé, co jsem nějak jako editory si našel. Jo. A já jsem jim platil po 80 korunách za reel, ono to vypadalo úplně otřesně. Pamatuju si, že jsem mu dodal 20 videí a oni ho chtěli prostě s ním ukončit spolupráci, ten Jacob, protože to vypadalo otřesně, takže jsem dostal bídu. Já to si pamatuju, že jsem z toho byl fakt špatnej. Ale nějak se to jako vyřešilo, poslal mi prostě další, nevím, 10, něco okolo toho. A to jsem teda řekl, že už jako ne, kámo. A to jsme nějak jako ukončili. A zase třeba 2 měsíce zpátky jsme se spojili s tím, teď spolupracuju. A jakože spolu i sdílíme spíš nějaký to know-how, protože on má, řekl bych, docela velkou tu agenturu. A je i člověk asi, který mě v nějakých směrech inspiruje, jakože jak to má. Takže to je jako docela dobrá příležitost. Plus, jako já jsem měl dost, bych řekl, že takových těch příležitostí, že pro koho jsem i mohl stříhat doteď, ale jako celkově i nějaký třeba autoservisy, že 2 za video jsem dostal jako za 1. To bylo jako větší, pak jsem si už začal a postupně jsem tak nějak se spíš jako učil, ale pořád jsem jako třeba jsem vydělal někdy tu 10 měsíčně a bylo to takový jakože dost nepravidelný, že jsem nevěděl a až vlastně jako třeba 2 měsíce zpátky, tak protože dneska jsme na to koukali a u Prokopa, tak jsme, že jo, byli 4 měsíce dozadu. 4 měsíce dozadu. Náš A v tu dobu podcast. jsem měl prostě asi vydělaných okolo 40 000. A prostě od té doby, tak nevím, teď můžu mít okolo 150, jsme říkali. Něco Což je 110 000 za 4 měsíce. Jakože plus. Raketu. No, s tím, že to bylo zase, že teďkon prostě poslední 2 měsíce to bylo víc. A ještě byly prázdniny, že jo? Tam jsi měl trošku jiný příležitosti pracovat. Jo, tam jsem měl trošku víc. Takže jako to bylo dobrý období. A teďkon si myslím, že se dostávám do takového toho bodu, jakože teďkon tenhle měsíc nadpadne, pade. Věřím v to, doufám v to.
mám to dobře rozjetý. A už asi přemýšlím nad tím celkově jinak. Jakože na začátku to fakt bylo, jakože prostě z edituju videa dostanu peníze. Teď asi přemýšlím, jakože jak můžu těm lidem přispět tou mojí prací. Že nepřemýšlím nad tímto. A to je podle mě asi ta jako zásadní věc, kterou mi i celou dobu jako říkal táta. Že? A já jsem to pochopil až fakt jako nedávno, že i ty jsi to říkal jako všichni a já jsem pořád nad tím přemýšlel tak jako, že jsem editor videí a to vlastně nesmíš jako přemýšlet jako video editor, protože těch je spoustu, to je lehce nahraditelná práce, spíš jako co můžeš přinést navíc. Podle mě za mě to byla u mě vždycky jako komunikace, že když ten klient řekl potřebuju si zavolat, tak já jsem mu zavolal a byl jsem v tomhle asi jako otevřený. No a to už jsme víceméně v současnosti. Ale co si třeba myslím, že je klíčový bod, proč tady vůbec jako sedíme, že jsem okolo těch Vánoc dost chodil na ty koly a my jsme v tu dobu jako vůbec podle mě ani o sobě nevěděli, jako ty jsi asi věděl, že No a věděl o všech vždycky. Jo. U nás v komunitě já u nás v komunitě vím o všech i o těch, co ani neví, že vím, že existují. Mám databázi každého jediného člena, kterýho každýho one by one procházím. Každýho se podívám na jeho instagramový profil. Většinou jim i napíšu, jakoby vždycky, když přijde nový člen, tak mu napíšu osobní zprávu. Žádnou jako automatizovaná samozřejmě taky přijde. Ale píšu i personalizovanou zprávu prostě přímo té osobě. Takže já mám velmi dobrý přehled už od jak živa a teď mám přehled lepší než kdy jindy. Ale tehdy jsem už taky o tobě věděl. Já věděl hlavně o všech, co měli výsledky. Jo. Víš, protože to definovalo můj úspěch. Já když jsem rozjížděl tu komunitu, tak si potřeboval. No a já jsem hlavně nevěděl, já myslel, že třeba budou mít 2 lidi ze 100 výsledek. Protože jsem si říkal, no úspěch mít není lehký. Prostě není to lehký a většina lidí to nezvládne. A to jsem ještě tehdy jako nevěděl, lidí, že jako hned, no hodně lidí začali vydělávat a rychle. Jakože už první měsíc tam prostě byli lidi, co posílali screenshoty výdělků. A to jsem vlastně, já byl v pozici, co jsem nevěděl, že ty moje vědomosti jsou 100% jako aplikovatelné na ně. A to mě to jako potvrdilo, že dělám všechno správně. Takže jsem o tobě věděl určitě. Jo, ale spíš to asi nebylo, jako že bychom si tam chodili pokecat. Já jsem byl vždycky jako, že Tom byl na kolu a teď připojím se nebo ne, tam budu mlčet, všichni budou mluvit, já tam budu takový za to. Jsem se tam připojil a občas jsme jako pokecali. Pamatuju si, že jsem měl ten fanpage edit na tebe. A že jsem ti udělal edit a prostě označil tě tam. Ty jsi mi pak psal, že ti to udělalo radost, pak jsem se připojil na hovor, ty jsi jako na mě mluvil. A pak ten Šimon, ten mi naříkl, že se připojí do komunity a ty si říkal, že by to byla jako skvělá příležitost. A tak jsem jako zeditoval prostě první video, to jsem vydal, myslím, 1.1. dokonce, že to mám takhle. A to video má, nevím, jako třeba 20k, podle mě se klidně asi můžeme tak ty tvoje první videa všechny hitovaly, to já vím, jak jsem z toho byl úplně nadšenej. No ale to jako první, tak bylo, musím už trošku porozskrolovat, že to první tak jako bylo poměrně dost a tam jsem ani neměl obličej a vím, že ty jsi mi říkal, jako, že se toho vůbec nemám bát. Jo, pamatuju si to video. Že já jsem nechtěla, ještě jsem si, to má první 13,6k a hned druhý má 134. To je jako raketa. A třetí má 8,5 a čtvrtý nejsledovanější video má 438. To je prostě jako raketa. A to jsem vydala každý den, tady vím, že mám někde komentář i od Johna Mariánka. To se jako vážím. Tady. Je to tam. Jako, to nebude to vidět. Ale je tam legit jako John Marián. Měl jsem tam jako docela podporu. Jako byly tam už hejty, ale já jsem s tím počítal. Já vím, že ty jsi mi to tak jako komunikoval, že jestli tě tam budou hejtit, bude tě to a my na ně nalítneme a zbijeme. Já to si pamatuju, jak jsme tam seděli.
A jste zde jeden to říkali. Jo, to bylo hrozně fajn. A jako myslím si, že i přesto jsme se víc asi jako poznali, že ty jsi na to dával feedback. Pamatuju si, že jsi mi hned dal toho influencera na jako roli na Discordu a že mi všichni dávali skvělý ohlasy, že jsi to přesdílel. Jako to je dobrá věc na té naší komunitě. Vždycky, když se někdo v naší komunitě rozhodne začít dělat videa, tak vždycky dostane mega podporu, jakože třeba teď od nás komunity Adam, týpek, který míří na prvních 100 000, tak začal vlastně tvořit obsah o tom, jak jako firma růst na sociálních sítích. A třeba já jsem se podíval na to jeho video, ono má třeba 30 komentářů, jeho první video, i druhý, i třetí. Jakože když hledáte podporu, připojte se k nám do komunity, protože jako nevím, kde reálně dostaneš větší podporu takhle na tvoji práci, na tvoji snahu a tak. Takže to je jako fakt dobrá věc. No a o to si taky pamatuju, že vlastně, když by si začínal jen tak je pravděpodobný, že bys dostal jenom bídu. A takhle jsi tam měl celou tu podporu té komunity. Jo, a jako vím, že tam fakt každý den, že tam někdo něco napsal a hned už jste tam šli a psali, že prostě si to dovoluješ. Jo, tak já jsem měl taky takový ty svoje dny, kdy jsem jedno ráno prostě vstal a rozhodl jsem se prostě zaútočit na každého člověka v těch komentářích. To mi dělalo radost. No nicméně, OK, prostě osobní značka, klienty, vydělal si prostě zhruba 150 000, ale teď a míříš na 50 000 za měsíc. Ale teď jakoby ty z toho dosáhl hodně skrze ten Instagram outreach? Nebo skrze kterou cestu ses dokopal k těm klientům? Protože já bych rád, aby jako ty lidi měli inspiraci, co oni můžou udělat pro to, aby se dostali k tomu klientu. To je pravda, já jsem tady celou dobu mluvil tak nějak jako o té cestě. K těm klientům podle mě funguje všechno. Jakože já znám lidi, co zkusili e-mailing, znám lidi, co pořád jedou prostě Instagram outreach, znám lidi, co teď cold callujou, znám lidi, co prostě dělají speciální druhy outreache, jakože vezmou přímo člověka a prostě mu editujou pár zdarma videí a ukazují mu to přímo jako na něm, jak to může vypadat. Jako znám dost těch způsobů. Já jsem začínal i s tím kamarádem prostě na tom, že jsme psali ty zprávy ještě podle tvýho e-booku, že prostě na Instagramu jsme to hledali a v tu dobu tím tolik, že lidí asi nepsalo ani. Teďkon se dosetkávám s tím, že jako řeknou, už jste 20. co mi třeba volá nebo tak něco. Ale dřív to tolik jako nebylo, nemyslím si, že je to jako nějak špatný. Ale funguje to stále, jako ty stejný. Jako to jsou věci, které budou fungovat vždycky, že logicky, když potřebuješ klienta, tak se mu logicky musíš ozvat, jako, že tam jiná cesta není. A jaký kanál už zvolíš, to už je jako na tobě. Jsou kanály, co fungují líp, jsou kanály, co fungují hůř. Akorát spíš myslím, že to není úplně o tom kanálu, ale i o těch dovednostech toho člověka. Že přesně jak jsi říkal, že jsou lidi, co píšou e-maily, tak jim fungují prostě líp e-maily. Takže pokud hledáte klienty, tak je důležité se jim hlavně nějak ozvat. Dát jim prostě nějak o sobě vědět a daleko lehčí cesta, než si budovat sítě, než investovat do reklam a tak dále, je se prostě ozvat přímo tomu klientovi a nabídnout mu něco smysluplného. No, takže Instagram DMs, potom Facebook DMs, protože jsme cílili hlavně na realitní makléře a prostě jsme viděli, že jich na Facebooku je hromada, že jsme jeli dokud prostě všechny neobepíšeme. Potom vím, že jsme zkoušeli prostě cold calling, to jsem si tenkrát u Davida platil prostě o nějaký kurz, protože vím, že jemu to šlo, že jsem zkoušel cold calling, bylo taky fajn. Pak jsme měli ty outreachery, který psali jako pořád Instagram DMs, to bylo jako ještě fáze, kdy najít outreachera nebylo tak těžký. Teď myslím, že je to poslední, co každý chce dělat. No jasně. Třeba jsem nepsal nikdy e-maily, ale vím, že to jako fungovalo. E-maily fungují dobře, no. Pořád. My třeba používáme e-maily u nás v agentuře. My jako právě využíváme různý typy prostě získávání klientů. Máme něco, co nám jako předpovídatelně generuje ty klienty pravidelně. Ale jednou za čas napíšu e-mail nebo tak. Když mě zaujme nějaká firma, se kterou chci spolupracovat, tak prostě najdu cestu, jak se s ní spojit. A e-maily jako čte každý.
jakoby v tom firemním spaceu, tak prostě e-mail bude vždycky přečtený. Jo. No a potom jsem zkoušel Loom videa. Ty nevím, jakože asi vlastně 2 klienty jsem tak nějak, ty s kterýma teďko, jak jsem tam dělal ty videa z té Dubaje, tak ty jsou z Loomek. Vlastně ty vitamíny, který pořád tak nějak jako pokulhávají, ty jsou taky z Loomek. A ty Loom videa jsou jinak videa, prostě kde natočíte video o tom, co můžete pro toho klienta udělat. Jo, že je to jako video. To bylo fakt dobrý v tom, že ty lidi v tom viděli tu hodnotu. Tam jsem dostal dost jako hovorů. A to hlavně byli hrozně milí lidi, všechno prostě. Tam se mi tuším nestalo, že by se mnou šel na hovor. To byli podle mě lidi, co mi chtěli jako dát šanci. A tam jako mám pár pěkných kontaktů. Ten autoservis, pak jsem tam měl jako poměrně velkou firmu, co organizovala jako maturáky a tohle. Tím jsem teď psal asi 2 dny zpátky, protože začíná ta sezóna, ještě se neozvali. A potom zase cold calling, teď už moc jako necold calluju. Tak teď to máš rozjetý celkem. Jo, teď se to snažím jako spíš i optimalizovat. No jasně, a chci jít tím jiným směrem, ale tady u toho určitě zůstanu a věřím, že vůbec než se nějak rozjede ta značka oblečení, tak budu klidně na 100K měsíčně, že to tam dotáhnu. Jako věřím v to, že to není tak. A kdy myslíš, že budeš mít 100K měsíčně? Hele, v příštím roku si myslím, že jako... A kdy, jako v lednu, nebo... To kámo, já nevím. Hele, teďko, tenhle měsíc, tak dám to pade. Další měsíc, jako bylo by dobrý, kdybych si to udržel, protože já teďkon mám jako jednorázovou, asi za 10 a to příští měsíc asi nebude, že kdyby se to jako udrželo i příště, jak by to bylo hrozně fajn, nebo kdybych jako nějakýho novýho klienta našel. A nevím, zase to asi bude o tom, jako, že když půjde ta značka oblečení, tak bych se jako co nejvíc chtěl asi věnovat jako jí a tady to pořád jako dostávat trošku do toho boku, kdy už to budu fakt všechno delegovat. A nevím, třeba jako myslím si, že ten příští rok to dám jako do konce, bych se tam mohl dostat asi jakkoliv, nejenom třeba díky tomu SMS. No, ale na 100 000 ti reálně stačí klidně 2 klienti. No. Jakože neříkám, že je to správně tak, ale jakože těch klientů nepotřebuješ moc na to, abys měl těch 100 000 měsíčně. Jo, a podle mě to, jako teďkon, tak jak jsem měl ten call, tak vlastně mě to úplně posunulo ty hranice, že já jsem přemýšlel, že teď budu chodit na ty videohovory a budu si prostě říkat tu cenu, na kterou si to vážím. Prostě tu vyšší cenu, protože vím, že tam dokážu přinést ty výsledky. A počkej, pro kontext jsi teď řekl nějakému klientovi o částku 25 000 nebo 50 000 měsíčně? S tím, že tam už to bylo komplexnější, to bylo jako natáčení. No jasný. Ale jaký to bylo pro tebe? Bylo to jako nějaký pocit si měl tady, jsi řekl tu vyšší cenu? Hele, já jsem si to podle mě jako už předtím, že jsem byl takový, že jsem si to hned jako začal obhajovat trošku, že to. Ale ten týpek s tím byl asi jako v pohodě, ale zatím to jako neklaplo. Nevím ani, jak to bude, jako budeme dělat něco zkušebního a věřím, že to. Tak kdyby on klapl, tak už jako od těch 100K nebudu daleko. Samozřejmě obratově, jakože... Tak jo, ale tak ty profity jsou stejně šílený. Jo, já mám jako vysoký profit, ještě jak ne všechno prostě jako deleguju. No jasný. Tak minulý měsíc jsem měl něco málo přes 30 profit, asi nevím, 26, něco takového. Yes. Takže tam jsem jako dal akorát za scénáře nějaký střih. OK. Takže to je jako, mě to spíš baví z toho hlediska, že mě netrápí teď asi utrácet. Spíš teďkom potřebuji najít, jak zhodnotit ty peníze, protože asi nechci, aby mi ležely na No peníze jsou když nevíš, jak je využít, jo, potřebuješ se nějak užít, využít a tak dále. Si všechno hodím na ruletu. Nebo o tom už jsem taky párkrát přemýšlel. Fakt. Zrovna předevčírem nebo včera jsem měl takový nutkání, že jsem měl jako nějakých extra 100 000 na účtě a nevěděl jsem, jako přemýšlel jsem,
typicky na tomhle účtě nemám 100 000. Třeba mi můžeš poslat. A fakt jsem jako reálně mě přeběhla myšlenka v hlavě, že bych to mohl hodit na Kam bys ruletu. to dal? Červená, zelená? Ono je červená, černá, ne? Ne, asi jak kde. Tak tam, kde jsem byl já, byla červená, černá. Jo. A já jsem jednou hrál Jo, to je ruletu. možný. A nevím, nebo bych to mohl hodit na nějaký číslo, ale ne, to bych nedal. Ale asi bych dal, těžko říct, já nemám nic pevného, asi bych se rozhodl na místě. Jo. Ale... A kdybys to prohrál, cítil by se špatně? Nevím, asi bych se dostal do záchvat smíchu. Ale tak jako nevím, jakože necítil bych se, jako nějakou formou asi jo, ale nějak bych to nehrotil, protože když už bych jako ve své hlavě došel k tomu, že to chci jít vsadit, tak už bych byl připravený na to prohrát, že jo, nejsem debil. Ale potom jsem přemýšlel, že koupím nějakou akci třeba jenom na den a uvidím, jestli to dokážu zhodnotit třeba o 10%, že bych udělal 10. A nakonec jsem se rozhodl, že si to nechám na účtě, až si to ještě rozmyslím. Nicméně, já bych tuhle epizodu ukončil. Pokud se chcete vydat na stejnou cestu jako Tomík a přidat se k nám do komunity a začít vydělávat online, nezávisle na vašich aktuálních zkušenostech, možnostech a kapitálu, tak se připojte k nám do komunity Hustler Society a můžeš využít kód podcast200, kde dostaneš 200 korun slevu na první měsíc. Tady tohle jsou výsledky našich studentů a ty je můžeš mít taky. A uvidíme se u další epizody příští týden. Ještě možná dodat, že napište nám názor do komentářů, co si třeba na moji cestu myslíte a kdybyste něco potřebovali, tak tady a tady je můj Atomovo Instagram a můžete nám tam kdykoliv napsat pro nějakou radu. Takže se mějte. Yes. Měj se hezky. Čau.